Tak jak jsem se poprvé dozvěděla o Ravensbrücku, to si přesně nepamatuju, protože já jsem vlastně o něm věděla od dětství, vzhledem k tomu, že moji rodiče měli, táta byl ještě v Mauthausenu a moji rodiče měli přátelé z těch koncentračních táborů, kteří k nám chodili. A já jsem jako malá holka bydlela u babičky a tady byla sousedka, se kterou se babička kamarádila a ta byla taky v Ravensbrücku. To byla Němka, která měla československou státní příslušnost a byla taky v Ravensbrücku. Takže o Ravensbrücku já jsem věděla, ale samozřejmě, že jsem nevěděla o tom, co se tam dělo. Protože to si rodiče nelajsli, že jo, nebo nechtěli mě s tím seznamovat a když se potkali se svými přáteli, tak se většinou si vyprávěli takového něco, jak se tomu říká, veselé historky z natáčení. Čili si vyprávěli veselější věci, nevyprávěli přede mnou nikdy nic tragického. A já jsem se pak blíž o Ravensbrücku dozvěděla. Já jsem tam byla poprvé s maminkou v roce 95, když bylo 50. výročí. A krátce na to jsem tam vlastně jela na takový pracovní tábor. Já si nikdy neumím to dobře vyslovit. Je taková organizace, která pořádá pro mládež tábory na různých místech a taky dělali vlastně takový pracovní tábor v Ravensbrücku. Já jsem tam teda byla jako hodně stará mládež, ale vlastně tam jsem se dozvěděla nejvíc, protože se mě vlastně všichni ti pracovníci, tehdejší pracovníci památníků věnovali, protože jsem byla první člověk, který se zúčastnil takového tábora a byl zároveň potomek. No tak já jsem dneska členem Mezinárodního komitétu IRK a to už jsem 16. rok. A vlastně já jsem se o to začala zajímat víc po té, co jsem tam byla na tom táboře. A pak mě oslovili ty původní vězenkyně, ještě maminka mezi tím zemřela, oslovili mě ty původní vězenkyně, jestli bych je nechtěla zastupovat. Já si myslím, že je strašně důležité, aby se to uchovalo co nejdéle. Že je hrozně důležité, aby památník měl co největší reklamu. A já vím, že to slovo reklama zní divně, ale jako aby o tom věděl co nejvíc lidí. A vlastně je prima, že se udělala teda ta výstava, která ještě u vás nebyla, ale u nás už je, Faces of Europe. A mělo by se takových akcí dělat víc, protože je spousta mladých lidí, kteří vůbec netuší, co se děje.